by na to řekl Bůh? Přátelé, je velice dneska krátké video, doufám, připravené. A je to taková v podstatě inspirativní větička, kterou bych vám chtěla poslat k vám domů, tady z toho nádherného prostředí. A komu by bylo špatně, tak doufám, že vám pomůže a že přispěje k dobré náladě bytosti, které žijete jakýkoliv svůj dnešní den. Tahle ta větička, co by na to řekl Bůh, hned vám řeknu, jak ji použít, vlastně pomůže vám, abyste si připomněli, že jste opravdu nekonečným božským potenciálem, že jste nekonečnou božskou bytostí, která v podstatě ví úplně všechno. Já se ještě představím pro ty, kteří byste mě neznali. Já jsem Jana Fedorčák van Kopenole a pracuji fakt dlouhá léta, asi 13 let, jako terapeut. Pomáhám lidem uvolnit se z podvědomých programů. Takže víc najdete na tančímživotem.cz. Teď momentálně mám takovou terapeutickou trošičku přestávku, protože vždycky v červnu a v září vedu kurzy jóga u moře, takže odsud vás zdravím. A když už jsem se dostala tady na takovou krásnou pláž, teď momentálně jsme v Podgoře, a je tady fakt prázdno, tak jsem si říkala, že takovou dobrou inspiraci pošlu i vám. A pro mě to je velice jednoduchá pomoc, kdy se jakoby dostává k moci mysl. A doufám teda, že mě slyšíte, protože tady tak krásně je slyšet moře. Takže vypadá to tak, že ve chvíli, kdy vaši bytost ovládá ne ta hravost božská, která by tam měla být, ne ta lehkost, ale jde na vás nějaká tíha života, nějaká ustaranost, nějaká myšlenka, která se pokládá za pravdu, tak v takové chvíli samozřejmě se takto projevuje nějaký program, myšlenky, které jdou kolem nás a chytají se nás. Máme k některým z nich takovou velkou přitažlivost. Ale myšlenka, která je programem, se vždycky proflákne tím, že je nepříjemná, že máte nepříjemný pocit. V té chvíli vy můžete udělat tuto jednoduchou věc. Já ji tedy používám při terapiích, když už tedy ty lidé uvolnili nějaké emoce, takže se jim lépe ta čistá odpověď samozřejmě hledá. Vy můžete si do této chvíle, kdy je vám těžko a nějaká myšlenka se tváří jako pravda, teď si vymyslím nějakou, třeba jsem k ničemu, nic mi nejde a všechno zkazím. Nebo kdyby mě on opustil, tak už si nikdy nikoho nenajdu a zůstanu sama. Nebo svět je plný špíny, proč tady vlastně jsem. Nebo jak můžou být lidé tak zlí, a je to čím dál horší. Prostě těch myšlenek, které se takhle tváří, může být tisíc. Že když vás některá takto ovládne, řekněte si, co by na to řekl Bůh. Co by na tuhletu myšlenku, na tuhletu záležitost řekl Bůh. A dostaňte se do sebe a poslouchejte. A já si myslím, že stejně jako u klientů v terapii, já slyším naprosto nádherné, čisté vodopády překrásných inspirací, tak i vy dostanete přesně to z toho jádra svého božství, co máte slyšet. A co vás určitě pohladí. Určitě vás to pohladí. Protože já jsem tady dala pár příkladů, ale třeba na myšlenku, jak můžou být lidé tak zlí a dělat tak hnusné věci, vám třeba přijde zevnitř vašeho nádherného božství odpověď typu všechno, co tu zažíváme, je v podstatě iluze a čím víc budeš vyladěná ty v dobré pohodě, tím krásnější věci a krásnější lidi uvidíš. Třeba. Jo? Nebo na myšlenku já jsem nemožná a všechno zkazím, přijde ti, jsem
Ty jsi jedno z mých dětí, jsi nádherná jedinečná bytost a nešla po sobě, protože to je to pravé rouhání. Jo? A přijde vám to s takovou mocí, ta božská odpověď, že budete vědět, že ona vás najednou pohladí a že to je ono. Můžete si to klidně zapsat, tu odpověď, ale vy to budete najednou vědět. Vždycky to, co přijde odsud, z toho vašeho božství, a vy se tak jako zeptáte, co by na to řekl Bůh, ale ono to, ten Bůh to řekne odsaď. Vždycky to je silnější než to, co plácá ten obsah vaší mysli. Obsah vaší mysli plácá, protože je to tak zvykem, že on potřebuje energii té pozornosti, takže ta mysl za to nemůže, ale ten obsah mysli žije jenom z toho, že mu tu pozornost věnujete. A jenom vy se můžete rozhodnout, jestli budete krmit ten obsah mysli, ty myšlenky, ty výplody mysli, které se vám ale nelíbí, anebo budete následovat to božské vnitřní vedení a ten hlas toho božství. Jsou to, dá se říct, také myšlenky, ale ty budete chtít naplňovat, protože ty vás budou hladit. Jo, ten pocit vám vždycky řekne, kdy jakoby následujete toto a kdy následujete toto. A já už toto video nechám jako krátké, aby mohlo působit, abych ho nerozmělnila dalšími slovy. Zkuste to, co by na to řekl Bůh, a uvidíte. Je to velmi mocné, velmi silné a nejjednodušší tak, jak to může být. Ale v této době plné světla se dostávají ty nejjednodušší záležitosti do své síly a můžeme je používat. Takže já zdravím i holky, které se tady chystají, vidím Noemi, zdravím všechny, kteří jste svou vzácnou pozornost věnovali právě teď mým slovům, tomu, co jsem vám chtěla říct, tomuto videu. Je to pro mě velkou ctí, že jste věnovali svou vzácnou pozornost právě tomuto a doufám, že vás to potěšilo a doufám, že vám to pomůže. Ukážu ještě tady tu krásné prostředí pod gory. Já napíšu k těm našim pobytům zase trošku více do titulku a samozřejmě i to, jak se tady s námi můžete dostat. Možná ještě letos by se tam nějaké místečko mohlo najít, a to za 14 dní. A tady téhle pláži v Podgoře říkám Thajská, protože tak trošku vypadá, jak kdybychom byli v Thajsku. Ukážu vám takový krásný strom, podívejte, život z kamene vyrůstající. A my se tady ještě do Podgory vrátíme a právě tady by možná místečko ještě mohlo být, ale když ne teď, tak příští rok. A moc vás zdravím a zacházejte s tou svou pozorností jako s pravým pokladem. Musíme se to znovu naučit, že ten Bůh jsme my, který vlastně obývá to tělo a rozhoduje o tom, kam tu pozornost vlastně dá. Takže, co by na to řekl Bůh? Mějte se nádherně a žijte pak i podle toho, co by vám ten Bůh na to řekl. Krásný den vám přeju, přečtěte si něco hezkého a užívejte dnešní den a celý svůj život vzácný, jedinečný, nádherné bytosti. Ahoj, ahoj a víc napíšu pod video. Tak ahoj, čaute.